Ahoj přátelé, tady Míša Matějčková, autorka projektu Cyklicky k sobě. Zdravím vás a jsem tady s dalším dílem naší minidílničky s názvem Pomoz si sám. Dnešním tématem je, proč nejsem šťastná. Já vím, že to zní neuvěřitelně, ezotericky, neuchopitelně, duchovně, ale v podstatě to je to, proč jsme se sem všichni jako narodili. Důvod, proč vlastně chceme žít, je ten, že pořád věříme, že budeme šťastní, že jednou se to povede. A to, proč někdo je víc šťastný a někomu se to štěstí zdánlivě vyhejbá, to si dneska ukážeme. Ten princip, proč to tak je, proč to tak funguje. A začala bych možná tím, že je malinko přesnější říct, proč vlastně se necítím šťastná a proč necítím radost a necítím lásku. Protože ten zdroj, který obsahuje tu vibraci, která v nás rozrezonovává právě ten pocit štěstí, radosti a lásky, tak ten zdroj, tím jsme neustále obklopení. Někdo tomu říká bezpodmínečná láska, někdo tomu říká Bůh, někdo tomu prostě říká energie, je to úplně jedno, jak to nazvete. Důležitý je, že v podstatě představte si to tak, že neustále stojíme, každý z nás, v takovém jako měkoučkým lásky plným obláčku, který touží jakoby skrze nás projít a tenhle ten obláček vibruje prostě na frekvenci, která v nás probouzí všechny ty pocity, po kterých toužíme, který toužíme zažívat. Být šťastný, mít radost ze života, cítit se milovaný a cítit lásku v sobě. Tak a teď, proč to u někoho funguje, u někoho to nefunguje. Proč prostě někdo je šťastný a v pohodě a proplouvá životem jako ryba ve vodě a někdo jiný prostě tomu nic nejde, všechno se mu sype pod rukama, má prostě problém se otevřít citům třeba. Tak důvodem je to, že představme si, že my jsme houba. Jestli si pamatujete takový ty houby z těch ze školy, jak se tím myly ty tabule, taková ta, co hodně do sebe jako nasaje té vody, je hodně pórovitá, má tam ty velký póry, pak tam má hodně těch maličkých pórů. To znamená, že opravdu jako pojme obrovské množství té látky, v tomhle případě té vody. U nás ta látka bude ta energie, ta, říkejme tomu teda všeobjímající energie, jo, abychom se shodli na nějakým termínu. A teď si představte, že když máte všechny tyhle ty pory krásně propustný, tak vlastně ta energie, v které všichni stojíme, ta všeobjímající energie, to jsou ty červené vlnky, tak vlastně krásně prochází těma pórama. A to, že prochází těma pórama, se v praktickém životě projeví tak, že vy prostě opravdu cítíte v těle lásku, cítíte prostě v těle štěstí, cítíte radost a úplně bez ohledu na okolnosti, které se dějou, úplně bez ohledu na to, jestli máte partnera, nemáte partnera, jestli jste v milujícím vztahu nebo ne, jestli jste samotáři nebo jste prostě společenští a obklopení spoustou lidí, je to úplně jedno. To, jak my se cítíme, závisí pouze na tom, jak my jsme schopní být otevření tomu proudu, který náma chce projít. A ten proud je tahle ta všeobjímající energie, která nese vibraci, jež v nás rozrezonovává ty pocity, o kterými stojíme. Štěstí, radost a lásku. Není to tak, že vám někdo něco jako dá a vy to máte. Prostě je to tady pořád a záleží jenom na vás, jestli si z toho chcete brát, jestli chcete načítat, jestli si to chcete navnímávat a prociťovat to, co se děje, anebo jestli prostě jste tomu uzavřený a vlastně to, ta energie, ta láskyplná energie po vás jenom steče jako po husím peří prostě a vůbec se vás nedotkne. Záleží to jenom na vás. Tohle je důvod, teď vám prozradím velký tajemství, tohle je důvod, proč na sobě lidi takzvaně duchovně pracujou. Říká se tomu duchovní práce, ale říká se tomu duchovní, protože je to prostě neviditelný, neuchopitelný. Ve skutečnosti je to každodenní prostě... mně se chce říct dřina, ale ono prostě... ono se to vyplatí, ta takzvaná dřina. Prostě je to o tom, že každý den si člověk uvědomuje, co jak má,
každý den si člověk uvědomuje, co má rád, co nemá rád, koho má rád, koho nemá rád. Uvědomuje si, proč to tak je. Prostě zkoumá, proč ty věci, které cítí, cítí. Jo? Důvod je jednoduchý a většinou největší, jakoby ten, kdo se nejvíc zabývá duchovním rozvojem, je člověk, který má v sobě nejvíc nazbíraný bolesti, nespracovaný bolesti. A už se konečně dostávám k tomu bodu nejpodstatnějšímu. Tady ta houba s těma propustnýma pórama je člověk, který už má hodně bolesti propuštěný. To znamená člověk, který je otevřený životu, je otevřený právě tomu proudu té životní energie, té lásky plné energie. Vychází to ovšem z toho, že on už díky těm zkušenostem práce na sobě zjistil, že prostě pokud chce prožívat lásku, je potřeba se otevřít i té bolesti. Nechat jí projít, nechat jí proudit. Já myslím, že jsem to psala v nějakém článku, že prostě pokud odmítáme, já vám dám pak odkaz tady pod video na ten článek, že pokud odmítáme prožívat bolest, tak ale zároveň bráníme i tomu prožívat tu radost a lásku. Prostě nejde si vybrat, že tenhle kanálek je příjem jako na bolest a tenhle ten vnitřní kanálek je příjem na radost, tak jako tenhle ten kanálek na tu radost otevřu a tenhle ten kanálek prostě nechám zavřený. To nejde. Prostě jsem houba. Takže buď to vyčistím všechny ty kanálky a nechám sebou proudit všechno, co prochází. A samozřejmě pokud tam mám jako nazbíraný nějaký bolesti, tak jako první je potřeba nechat projít to bolestivý. Ale jakmile to bolestivý odejde, a to vám chci teďka ukázat, představte si tu bolest jako ucpaný por, jo, když máte prostě beďár třeba, tak představte si, že tyhle ty pory jsou vlastně jako zanesený, dejme tomu tím hnisem, jo, tohle bude ten hnis v našem případě. Ty pory jsou vlastně zalepený tím hnisem a tím pádem jsou nepropustný, jo. Takže my si tady namalujeme beďary do houby. Tak, tady máme jeden ucpaný pór. Tady máme druhý ucpaný pór. A tady máme třeba třetí ucpaný pór. Jo? A když máte takhle ucpanou jako většinu, tak v podstatě potom se stane, že jste takovej ten chodící zombík, který prostě toho moc necejtí, i když by rád. A moc toho jako nevnímá, i když by možná třeba rád. Jo? Tak, teď tady máme ucpaný póry. A důležitá věc je, bod jedna, právě na takové té takzvané duchovní cestě osobního rozvoje, je o tom, že my si začneme všímat toho, že máme ucpaný ty pory. Začneme vlastně jako objevovat, kde je jaká bolest, kde se nás drží jaká bolest, prostě, kterou v sobě držíme zavřenou, prostě, nechceme ji pustit. To je bod jedna. Bod dvě na cestě práce na sobě je, že se učíme vlastně ty pory čistit. A to bych řekla, že je to, čemu my říkáme ta dřina. Ale ono v podstatě je to přesný opak toho, co si pod slovem dřina představujeme. Jo. Představte si, že když máte takhle nějakou, tohle je ta bolest, ten ucpaný pór, ten hnis v tom póru je ta bolest. A teďka vy máte tu bolest v tom póru, a naprosto přirozeně, protože kdykoliv prostě se k té bolesti jakoby přiblížíte, nebo se jí dotknete, nebo si jí všimnete, tak se samozřejmě ozve. To znamená, že přirozená reakce těla, když vás něco bolí, je, že se stáhnete, že se prostě, že jo, skřečujete. To též je i když je to bolest duševní nebo duchovní. Prostě, jak to chcete nazývat, je to na vás. I když je jakoby neviditelná ta bolest, tak přirozeně my uvnitř v té naší jakoby duchovní houbě uděláme to, že ve chvíli, kdy tu bolest cítíme, kdy se ozve, tak my ji vlastně jakoby, my se stáhneme. Ale tím ji vlastně mnohem víc jakoby držíme vtaženou v sobě prostě. Takhle se ta bolest prostě neuvolní. Bolest se uvolní pouze ve chvíli, kdy si dokážeme uvědomit, že teďka mě to bolí. Přirozená reakce je prostě budu stát v té křeči.
Ale ve chvíli, kdy si uvědomíte, že tu bolest je potřeba pustit, tak musíte udělat jednu věc, která je nesmírně náročná, zejména ze začátku, když se to člověk učí. A to je vědomně jakoby povolit. Ve chvíli, kdy vlastně povolíte to sevření té bolesti, tak ta bolest sama vypadne. A to je celá duchovní práce. V podstatě, čím víc se vám tohle daří, tím víc máte propustnout tu vaši vnitřní houbu a tím víc jste schopni opravdu cítit tu všeobjímající energii, která je opravdu neustále přítomná kolem nás. V praxi vám k tomu může pomoct to procítit, abyste věděli, o čem mluvím, tak v praxi k tomu hodně pomáhají vedené meditace, protože se vám jednak pročišťuje tím energetickým proudem, který probíhá při té meditaci, tak se vám vlastně pročišťují tyhle ty bloky, tyhle ty hnisy, tak vlastně se často tím proudem té energie jako sami vypudějí, protože vy se u té meditace potřebujete uvolnit, abyste vůbec byli schopní jako vizualizovat si ty věci, představovat si ty věci, které vám ten dotyčný třeba říká. Takže to je vlastně první bod, kdy vám někdo pomůže tyhle ty stažené pory uvolnit. No a potom samozřejmě časem zjistíte, že ve chvíli, kdy přijde jakákoliv bolest, tak nejjednodušší a nejrychlejší cesta, jak se jí zbavit místo toho křečování, je, že prostě sami si klidně posedíte, klidně pobrečíte, je-li to potřeba, ale prostě otevřete se té bolesti a tím, že se otevřete, uvolníte do té emoce, ať je jakkoliv nepříjemná, tak vlastně povolíte ten pór a ta bolest sama jakoby vypadne z toho korítka a odpluje pryč. Je to úplně jednoduchý způsob a celkem jasný, jak v uvozovkách na sobě pracovat. Ale hlavně je to jediný způsob, jak opravdu uzdravovat ty bolesti, protože ve chvíli, kdy a zažívat hojnost v životě. Jiná cesta prostě není. Ve chvíli, kdy máte ucpaný pory, nemůže vám ta energie proudit. Prostě stýká jenom okolo vás. Tady třeba, když si to představíte, že jo, tak ta energie by chtěla, ono to nejde, no takže uhne. A jde někam, kde to volno je. A ono je možná to volno taky u někoho úplně jiného. To je taky možný. Prostě stejně jako život je takový, jaký je. Není fér a není paličatej. Prostě je sám o sobě. Tak stejně tak je to prostě s energií, s jakoukoliv energií. Energie tady je. A my si ji buď jsme vědomí a jsme schopni jít s tou energií v proudu a prožívat všechno, co ta energie přináší, a nebo prostě nejsme schopni s tou energií být v proudu a bráníme se jí. Nic mezi tím není. Buď to přijímám to, co je, a jsem ve flow a prožívám tu hojnost, která je všudy přítomná, a nebo prostě se z nějakého důvodu bráním a dělám si to sama, že tu hojnost nezažívám, nezažívám lásku, necítím štěstí, necítím radost. A jediná cesta je prostě opravdu otevřít se tomu proudu. A že to chce teda obrovskou odvahu, to je prostě stoprocentně pravda. A obdivuju všechny, kteří se vrhají prostě i do všech výzev, který moc dobře vědí, že jsou pro ně velký a zdánlivě nepřekonatelný. A prostě jdou do toho, protože vědí, že tohle je jediná cesta, jak prožívat život. Prostě jim jakoby nechat ho sebou procházet. Přátelé, doufám, že je to aspoň trochu srozumitelné. Pokud by bylo něco konkrétního, co třeba úplně si neumíte s tímhletím principem spojit, tak neváhejte, napište mi, podíváme se na to téma konkrétně a třeba najdeme odpověď i pro vás. Já držím palce všem duchovním i neduchovním, takzvaně neduchovním bytostem, aby se přestali bránit životu a aby se přestali bránit všemu, co přináší, protože časem zjistíte, že vždycky všechno je to pro vás. Že všechno, co se děje pro vás a ne vám. Držím palce, mějte se hezky a budu se těšit zase někdy příště. Ahoj.